Smiluj se nad námi, Pane, a
zřešili jsme proti tobě. Ukaž nám, Pane, své milosrdenství a dej nám svou spásu. Smiluj se nad námi všemohoucí Bože, odpusť nám hříchy a pokud nás do života věčného. Modleme se. Bože, původce života, ty jsi od začátku posvětil spojení muže a ženy, aby vytvářeli jednotu lásky a věrnosti. Zhlédni také na tyto své služebníky Františka a Pavla. Požehnuj je, Pane Ježíši, aby jejich společný život a šťastný byl stále dohromady vyšším obrazem jednoho Krista a církve. Prosím o to, skrze Krista našeho Pána. Thank you.
No a jako znamení lásky vás prosím, abyste se před námi především políbili. Bohoslužba je u konce, takže teď...
dneska těm jubilantům oslavit muziku. Vytvořte špalír, aby oni mohli nějak dostat nějak krásně odejít z kostela. Chives, Colombia, all of my feelings.
až při Zdenici, tady není dole s vámi. Podali postać, oj, wyprzedź!
jinému, někomu ne, ale já myslím, že naši manželům se bude určitě líbit. To od Michala Davida písnička a písnička má se Nesnáším loučení. Nemám, že to všechno nejde, nekuž
Ukážeme nějaký tempo. Thank you.
cevičky koupit, protože víte, jak to je, cevičky dotancovat, to je jako u ní. Tak ono nějaký ten, já nevím, nějaký ten krošík, nebo nějaký ten pěťák. Víte, jak to je, každý od nich není pěťák, nikde neuchodí, takže na ty střevičky, na každý nevěc, si to tady protancovala, prošlapala je. Já myslím, že každýho tak nějak to neurazí. Jo, takže jinak předávám slovo. A samozřejmě slovo našim muzikantům, na Čardáši a mikrofon našemu Gejzovi. Takže Gejzo, já ti předávám mikrofon. Děkuju. A jsme tady jako manželé. Hey!
bratrané znáš. Jeden krásný, dva, tři, čtyři, pět. Děkujeme mu, zatleskáme mu. A jako další bude Dašenka, dcera a zeď. S Dašenkou. Jedenáct tisíc, děkujeme. Jako další Monika a Roman, dcera Monika, zeď. Thank you.
švagr, kamarád Frantu. 10 tisíc korun. Děkujeme mu. Tak, hej, zdraví. Další. Joška jako bratr Solino našou švagrovou 8000 korun. Marian, švagr s vnučkou. Hej! Marjuška, pozor, 4000 korun. Jedeme. Dušan se ženou 5000 korun. Ah!
další Marienka, sestra s dcerou i dětkou. Thank you.
Zdeněk Bratranec, 2000 korun, děkujeme za... Jako jste další Zdeněk Bratranec s manželkou, s Táňou. Yeah.
sestřenice Zuzka a Božena Reno, nejstarší z Bikarovců. Zrovna kradává 1, 2, 3 tisíce korun. Zuzka má čaje na tu na kávě. Thank you.